Tak já si krasobruslaře vybírám z velké pestré palety profesionálních krasobruslařů. Jsou to všechno profesionálové, už nezávodí, jsou to často národní mistři, olympionici, i mistři Evropy a světa nebo medailisté. A vybírám si je podle jejich kvalit, podle toho, jak se mi hodí typově do toho představení, do těch rolí.